jedna. Padej!
Dobrá. Čas. Chovejte do zádu. Kuda? Hraju. Hra. Počkat, on je takový starší. Dojít právě to má na hlavičku hezký. Ne, to je modrý. Než dojde. Ty vole. Stop. Co to je to? Co? Jo, byla. No tak vidíš.
to jsi tam hlídal za páskou. Já jsem hlídal tady do strany. To ty oči. To by se mě kopalo. Chci dal Pavlík, ale hezký příjem, tak chtěl kopat on. Boj. Ještě ještě jdu já tu hru. Hra. On se zabije pěkně. Hra. Se usa, né?